Procvičíme si čtení slov s otevřenými slabikami. Pase, kácí, výše, více, šije, kape, kaše, kosa, kupí, kope, sako, koza, zívá, vozí, peče, saze, vosa, kazí, píše, veze, víko, kuje, supí, více, píše, pípá, sápe, kapou, časy, póza, koupe, jíva, sype, paci. Nyní si celé video přehraj znovu, stlum si zvuk a přečti všechna slova.